Zdravíčky, dobrý lidé, vítám vás zpátky u hry GTA San Andreas. Jo, pokračujeme v další misi, neozbrojení jak nevinné holátko a koukám, že se nám tu pěkně snesla mlha. No to si ještě užijem. Cause you give love a Badlands. Když už, tak já si půjčím tady kolo, díky, i když mě pan šerif tady uvidí, ale já si z toho dělám prach nic. Hele, ammunition? No já bych vlastně jako docela potřeboval, vidět něco v ammunition, já nemám vůbec nic. Mám aspoň 3120 dolarů. Vemte si, že 3120 dolarů jsme si vydělali od začátku hry. Unbelievable. Vezmu si, rozhodně chci tohleto. Vemem si teka, když už teda máme toho teka, že jo, doma, tak si vemem teka. Taková gangsta zbraň, opravdu. Naberem pár nábojů, aby jsme mohli pěkně za jízdy střílet. Budeme to potřebovat. Zkusíme, jestli má taky tu pistolku s tlumičem, tu bych taky docela rád. Jo, 9mm s tlumičem. Bereme. To nám bude stačit tolik nábojů, stejně to za chvilku. Za chvilku už to nebude. Brnění jsem si mohl koupit, ale nechci ho. Kde je moje koleso? A výborně, poldové, jakmile jsem... Co to mělo být tohleto, chuligáni. Jakmile jsem vkročil do obchodu se zbraněma, tak mě radši poldové nechali bejt. Vidí, že tady jde do tuhýho, takže radši dali co uváka. Stejně kolo je nejlepší dopravní prostředek v San Andreas. Mimo jetpacku teda. To mi nikdo nemůže vymluvit. Prostě vyjedete na kole, vyjedete skoro i tenhle ten strmej krpál. Tenhle ten určitě, jo, ten vyjedete prostě. Jo, to je prostě úplně halus. Co uděláte tady s kolem? Nevyjedete to ani s motorkou, jo, ani s tím Sanchezem. Na kole vyjedete úplně všechno. No, GTA... Sakra, jsem nějak přehnal tohle. GTA 5 je v tom ještě horší, že tam vyjedete prostě úplně všechno i autem, jo, normálním. Jo, to je simulátor reality, opravdu. GTAčka jsou simulátory reality. Věřte tomu, děti, věřte tomu. A on je to teď dole. Tak si asi jumpnem, no, trošku. Sakra, doufám, že se nezabiju. Já to zkusím takhle ukočírovat. O. Oh. Dobrý. Naštěstí, hahaha. Ty jo, on se zabije ještě v tom posledním úseku. Bo zábradlí. CJ, ty jsi trouba, viď? To je bezva, tak taky hodně vidím, viď? Dude, já než tam dojedu, tak budu mrtvej. Co dělat? Misi. Nemusím ani dělat misi, já budu mrtvej. Nevidím před sebe vůbec. Je uvnitř, dostaň ho ven. To je oblíbená hláška v sexu. Takže asi nemůže uhořet v autě, pokud možno. Okay, tak to takhle zkusím nějak obkroužit. Tamhle už jsou ty bašťouni. Já si tu takhle... Zajedu, nevidět, neslyšen. To bylo blbý. To ne. Počkám si, až bude tenhle ten, pan FBI. Možná by se šiknul do téhle mise i nůž, že? Sakra, jak jsi mě jako viděl? Sakra, teď jsem měl dobrý dvě příležitosti ho sejmout. No to si děláš srandu. A teď ještě ukázka, že jo? Jasně, nech ho uprchnout, ukázko, to je úplně nejlepší. Tak dobře, tak si vezmeme motorku a jedem za ním. Když už to musí být, tak dobře. Já jsem měl takový dvě dobrý příležitosti a on prostě CJ nestřelil v tu chvíli. Já jsem se měl vrátit pro to kolo, to je úplně nejlepší, opravdu, zbraň. Ještě, že jsme nakoupili toho teka. Hodí se jak nikdy. Jinak bysme ho museli prostě pronásledovat bůh ví až kam. Tak, pořídíme snímeček. A vracíme se. Vracíme se, aby jsme... Tohle jsem neměl v úmyslu, ale dobře. Vracíme se, aby měl pan Tempany klidný spaní. Kudy to střihnu? Střihnu to takhle z toho srázu? Já to schválně takhle střihnu z toho srázu, doufám, že nechcípnu. Hoho! Oho! No, normální člověk by byl mrtvý už při prvním dopadu, ale ne tak CJ.
Ne tak hrdina k GTAček. Ty vydrží skoro všechno. V GTA 3 a Vice City jste pomalu z jakýhokoliv pádu, vám to ubralo maximálně 20% zdraví a jeli jste dál v pohodě. Tady už je to takový trošku ostřejší, no. Tady když spadnete z většího srázu, tak jste mrtví. Kde to je? A tady, výborně. Elá, hop, a my jsme splněna. A nedostaneme už za to ani respekt, teď. Ty, ale my jsme docela hodně toho vyplejtvali na těch prachách, teda na hodně prachu jsme vyplejtvali na těch ganech, co? Se podívejte, jsme měli 3000, já jsem, kolik jsme udělali misí v tom prvním městě, tak 20 nejmíň, já jsem dal prostě třetinu, nebo dvě třetiny svého výdělku z 20 misí, jsem dal do zbraní. Tohle je taky nejlepší. Tyhle ty sebevrazy normálně si tu najednou spawne nějaký letadlo a občas narazí do stromu, obzvlášť se to děje tamhle na ty hoře. Tam normálně narazí do hory, jo, vidíte, tady ptáci lítají, místo aby lítali kilometr nad zemí, tak tu lítají 2 metry, pohoda. A teď jsme hrozně chtěný, každý nám volá, trošku zaběháme. Don't worry, bruh. I ain't gonna leave you in there. Bruh. Okay, bruh. Teď jedeme tamhle. Je tam nějaký úložiště? Vůbec? Asi ne moc, co? Je tohleto oddalování. To je kde to? Je to ne. To se mi snad zdá. Dobře, takže pojedu takhle po té dálnici normálně. Abych to měl co nejkratší. To víte, no. Kdybych používal cheaty, tak si dám jetpack a... Nebo bych dal lítací auta, to by bylo úplně nejrychlejší. Ale my ne, no bacha tady na ty blázny. Piráty dálnic tady. Když nechcete, tak tu ty auta jezdí hrozně rychle. Co to? Jako viděli jste to? Co to? What the hell? Tak to ne, chlapče, tvoji motorku si beru, už jsi mě naštval. Proč tady jezdí v protisměru, není tohle jako protisměr tady to? Co? Zase ty spawnovací lidi a auta. Jo, jasně, Terminátor do toho. Lidi házející rybičky do silnice. To je moc. Já se radši budu dívat před sebe a ne za sebe. To je fakt trošku moc. Ale dobře, dojedem si za bratrancem Cezara. Ty vole, co to zase je tohle? Anarchie na silnici. Já snad tuhletu cestu tam i nechám, víte, to je normálně poučný, co se nesmí dělat na silnicích děti. Až budete jednou dělat řidičák děti, tak rozhodně nedělejte to, co dělám já, a už vůbec ne to, co dělají ty řidiči kolem. No, ten si tu hází myšky, v pohodě. Další letadlo, mizející letadla. Bože, tenhle, ono je hodně taky záhad v tom San Andreas. Nevím... Jako proč, ale furt shledávám San Andreas větším pokrokem, než je GTA 5. Kromě teda grafiky samozřejmě, ale tak co byste chtěli na tuhle dobu. Jo, vidíte, jak to tu všichni valí, já jedu maximum a nákladák vedle mě, sotva ho předjíždím. Tady na té dálnici to umí lidi rozvalit pěkně. Jo, vidíte, sotva ho je, to je, co dělá tenhle ten buštidrak. Co to... Vidíte to, jo? Netrpělivý, jak řidiči v České republice. No, asi jsem mohl jet. By asi bylo lepší, kdybych jel rovnou tudy, ale takhle pojedu. Takhle pojedu do pytle akorát. Tak to takhle otočím a... No, která cesta je teď delší, že jo? Kterou vybrat, abych to měl co nejlehčí. Co to? Jako, to, viděli jste to, jo, na vlastní bulvy. A jede dál, he doesn't even care, jasně, to je zmetek, jak mi tu motorku tlačí.
Jako viděli jste to, jo? No. Co se to sakra děje dneska? Co se to děje zase? Co to je za den? A tady... ten venku... Ten venkov se mi docela líbí, jo, ale... narazí tu na spoustu bláznů. Já jsem si tam musel úplně odmlčet, jo, to byla taková chvíle, kdy nevím, jestli se mám smát, nebo jestli už nad tou hrou plakat. To bylo opravdu drsný tam to, co dělal ten s tím karavanem. Ach jo. Až budu mít jednou lepší počítač, než mám teď. A zahraju GTA 5, tak mi určitě mi bude GTA San Andreas chybět. Určitě ho budu muset potom nainstalovat a zahrát San Andreas normálně. To je, mě se normálně teď z toho zase zvednul tlak. Já myslím, že to je skokánek. No, to skokánek to byl tu, teď jsem přeskočil. Já myslím, že tam nic není. Jasně, takhle se parkuje ve Vidlákově. Takhle se parkuje normálně i v České republice. Co to je tady to? Jo, aha, to je policejní stanice, já, že to je otevřená budova tady. Okay, tamhle si můžeme koupit barák, ale jako s $1000 to asi moc nevyhrajem. A v tom případě jdeme hned na misi. So I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!